Dobrý den. Rád bych vám představil knihu, která se jmenuje František Janeček, motocyklový král, muž, který dal vzniknout motocyklům Java. Tuto knihu vydalo nakladatelství Mladá fronta a napsal jsem ji nejen já, ale i Vladimír Souček, který napsal kapitolu o motocyklech, a Radomír Zavadil, který přidal kapitolu o zbraních. Já myslím, že jméno inženýra Františka Janečka není tak úplně neznámé právě díky motocyklům Java. Ovšem pravdou je, že daleko více peněz vydělal výrobu zbraní. On se narodil v roce 1878 v klášteře nad Dědinou, kde vyrůstal se svými bratry a kde jeho otec pracoval na poli. Dá se říct, že Janeček neměl úplně jednoduchou cestu ke svému podnikání. Nebylo to tak, že by se narodil s tou stříbrnou lžičkou v ústech. Všechno si musel vybojovat sám zařídit a dokázal to opravdu bezvadně. Právě ty zbraně mu přinesly prvotní kapitál v průběhu první světové války a v průběhu první republiky. Ovšem, když armáda řekla, že už jeho zbraně dál odebírat nebude, hledal náhradní program. Na radu svého syna, Františka Karla Janečka, se rozhodl právě pro výrobu motocyklů Java, což je složenina obou firem, to znamená Janeček, který s výrobou motocyklů začínal, a Wanderer, který v podstatě s tou výrobou motocyklů končil. Ty začátky nebyly úplně lehké, protože ty motocykly se začaly vyrábět v podstatě na začátku hospodářské krize, takže teprve až druhý motocykl Java 175, která byla rovněž vyráběna v licenci, ovšem na rozdíl od té předchozí německé, to bylo nyní v anglické, tak ta se stala skutečně tím lidovým motocyklem, který přinesl Janečkovi ten očekávaný úspěch. A nedosti na tom, Janeček měl takový poměrně široký podnikatelský záměr nejenom vyrábět motocykly, ale vyrábět i automobily a v podstatě pro toho zákazníka zajistit takový všestranný servis, v podstatě by se dalo říct od narození až téměř po rodinu, kdy ten zákazník mohl si koupit Javu 100 robot, který byl určen právě pro lidi bez vůdčího listu od 15 let, až po člověka, který už má rodinu a může si dovolit právě ten automobil. Bohužel velkého rozkvětu svého podnikání se inženýr Janeček nedožil, protože zemřel v roce 1941 v průběhu druhé světové války a teprve po ní, díky lidem, kterými se obklopil, se Java stala tím světovým motocyklem, světoznámým. Děkuji vám za pozornost.